Krásné dopoledne z pražských Kbel. My budeme s dnešním hostem Radiožurnálu mluvit o tom, jak nám technologie dělá ze života radost. Celý tenhle týden jsme naplánovali tak, aby vás hosté inspirovali k něčemu, co jste si v létě třeba ještě neskusili. Proč si neskusit geocaching? Zajímavá disciplína u nás už se zavedenou tradicí. Slávek Hoblík je člen České asociace geocachingu, takže děkuju, že jste přišel sem na místo prvního rozhlasového vysílání. Díky moc. Dobrý den. Slávku, najdu já tu kešku tady, v blízkosti památníku, když nebudu mít patřičné vybavení? No tak nejpodstatnější vybavení pro každého, jak my říkáme, kačera, je hlava a oči. Stačí hledat. Hlava a oči, ale předpokládám, že k tomu budu něco potřebovat. Vy jste řekl kačera, já samozřejmě se nechci zkušených geokačerů, jestli to říkám dobře, dotknout, ale pojďme si na začátek udělat takový krátký výlet do vašeho profesionálního slovníčku a pak už se ho budeme jenom držet. Provozuji geocaching, je to takhle správně? Já provozuji geocaching. Ano. A říkáme si mezi sebou geokačeři nebo geokačerky, a krabičkám, které hledáme, říkáme kešky. A hledám já nebo je lovím? Já je rozhodně lovím. Hledání by bylo nedůstojné. Tady někde ta keška je. My dneska během našeho vysílání vybereme a dáme tam nějaké nové předměty, včetně takové krásné zámky, známky, které se říká Travel Bug. Je pravděpodobné, že během té hodiny, co spolu budeme vést rozhovor, někdo dorazí, aby si rovnou ty nové předměty vyzvedla, vyměnili za něco jiného? V Čechách se geocachingu věnuje aktivně několik desítek tisíc lidí, takže já bych si možná i vsadil, že někdo dorazí. Dneska pro vás vysíláme z Kbel u Prahy, přesně z místa, kde se před 95 lety poprvé ozvalo halo, halo, zde vysílací studio Radiožurnálu. Se Slávkem Hoblíkem, který je členem České asociace geocachingu, stojíme nedaleko kešky. Já ještě nevím, kde je, a je to proto, že jsem keškař začátečník, nebo kačer začátečník, když použiju vaši terminologii. Co v té schránce najdu? Měla byste tam najít především logbook. Zápisník, do kterého zapíšete, že jste tu kešku našla. Taková jakoby vrcholová knížka. Potom tam pravděpodobně najdete nějaké předměty na výměnu, takové drobné poklady. Teď, když se vám bude něco z nich líbit, tak si něco z toho můžete vzít, ale měla byste tam na výměnu dát něco s podobnou nebo větší hodnotou. A potom, když budeme mít štěstí, tak tam najdete nějakého cestovatele, nějaký travel bug nebo geocoin, a ten si můžete vzít a přenést ho do nějaké jiné keše podle toho, jaký má úkol před sebou, jaký cíl cesty má. Vy jste byl tak laskav, že jste sebou vzal takovou malou krabičku. A ta je tady pro případ, že by tam ta keš nebyla? Tak to jsem se v životě už poučil, že může se stát, že člověk dorazí na místo a je potřeba udělat nějakou údržbu té geokeše. Takže třeba, kdyby tam chyběl logbook, nebo by byl úplně popsaný, tak bych do té krabičky vložil nový. Otvíráme plastovou krabičku, která v podstatě může být malou krabičkou na svačinu rozměru 10x zhruba 6 cm. Slávek Hoblík má tady travel bag, což vypadá jako otvírák, ale je na něm taková cedulka a tam je napsáno travel bag a pak je tam kód. Ten kód je důležitý proč? Je to unikátní kód, který každý z těch cestovatelů má svůj vlastní. Podle tohoto kódu my ho v tom systému identifikujeme, můžeme zapsat, že jsme ho vyzvedli z té které keše a můžeme ho potom po vložení do jiné zase tam zaevidovat. Takže člověk, který ho vypustil a dal mu nějaký cíl, sleduje potom na mapě nebo v nějaké aplikaci, jak ten jeho cestovatel putuje po světě, často i ze světadílu na světadíl. Vy jste sám ulovil tisíce keší. Je tohle pro keškaře největší radost, když najde travel bag, když ta schránka není jenom plná nějakých předmětů? Je to radost, je to potěšení. Největší radost asi ne. Je to taková turistická aktivita. Hlavně chceme se dostat ven, podívat se na zajímavá místa, ale trošičku mezi sebou soutěžíme, takže pro řadu z nás je velikou radostí, když jsme u nové keše jako první. My tomu říkáme FTF, First to Find, a to je velká radost.
Kolik se třeba založí během léta keší v Česku? To je číslo, které vám takhle z hlavy neřeknu. Ale v tuhle chvíli je v Čechách zhruba 60-70 tisíc aktivních keší. Některé časem zaniknou, některé nové vznikají, ale řekl bych, že během toho roku budou tisíce nových keší. Je pravda, že máme v Česku nejnavštěvovanější kešku na světě? Češi jsou dobrý. V geocachingu jsme světová špička. Když už jsme přišli o ten hokej, tak v tom geocachingu my teda bojujeme za dobré jméno České republiky a je pravda, že máme v Čechách nejnavštěvovanější kešku z celého světa, ale i obecně je kvalita geocachingu v Čechách velice vysoká ve srovnání se světem, protože máme tradici turistickou, tradici kutilskou, takže u nás keše nejenom, že jich je hodně relativně, ale často mají i velice vysokou kvalitu z hlediska zpracování. Mě fascinuje ta společnost lidí, která geocaching provozuje, protože to jsou maminky z kočárky a pak to mohou být i vědci. Řekněte mi něco o vaší komunitě. Komunita je takové dneska jako nadužívané slovo, ale kačeři jsou komunita. Ten půvab je v tom, že není žádná centrální organizace, nejsou žádné průkazky, dělají to lidi pro lidi. Vy založíte kešku, aby ty ostatní ji mohli nacházet. Snažíte se je přivést na nějaké zajímavé, hezké místo a je to pestrá společnost lidí od milionářů přes důchodce, maminky s dětmi, jak jste říkala, studenty, podnikatele, zaměstnance, řidiče kamionů. Řekněte a určitě ho mezi námi najdete. Řekněte, když se budeme bavit o těch šílencích v pravém slova smyslu, kolik člověk může ulovit kešek za den? V tomhle se určitě taky pořádají rekordy. To je disciplína, která je velice choulostivá, protože odlišují se lidé v názorech na to, co je poctivý odlov a co není úplně poctivý odlov. Ale i poctivě se dají odlovit stovky za den. To je neuvěřitelné. My ještě než se pustíme hudbu, tak musíme zdůraznit, že pro vás dnes vysíláme z Gbel u Prahy. Jsme na místě, kde se před 95 lety poprvé ozval Československý rozhlas, vysílací stanice Radiožurnál. Tady je taky keš. Kolik má hvězdiček? A pojďte vůbec pro ty, kteří začínají nebo o tom nikdy neslyšeli, říci něco o tom, jak se klasifikují keše. U každé keše na první pohled uvidíte dva parametry. Obtížnost a terén. Obtížnost znamená, jak bude náročné tu keš najít. Nebo třeba k ní je potřeba zjistit nějakou složitou šifru. A ten terén, to je věc, která je naprosto zásadní při přípravě, protože keš s terénem označeným jednou hvězdičkou je vhodná i pro vozíčkáře. A keš, která je označená 5 hvězdičkami, už vyžaduje nějaké speciální vybavení, přípravu, znalosti a dovednosti. Takže to jako s každou aktivitou, která se koná venku v přírodě, musíte se podívat, kam jdete a přizpůsobit tomu svoje oblečení, vybavení, podívat se, jaké bude počasí a dobře si to rozmyslet, jestli na to máte nebo nemáte. S tím souvisí i nedávná nehoda, ke které se určitě taky dostaneme v našem vysílání. Slávek Hoblík je člen České asociace geocachingu a jsme na místě, kde je celkem... není to úplně zjevné to místo, ale keška tady je a my dneska v průběhu vysílání vyměníme, tak jsem zvědavá, jestli někdo z kačerů, jak řekl dnešní host, jestli dorazí. Teď se podíváme, kde je ta keš. Já jsem začátečník, nikdy jsem to nedělala, co k tomu budu potřebovat? Buď budete potřebovat nějakou outdoorovou navigaci, když se vypravíte do nějakých drsnějších oblastí, anebo vystačíte s chytrým telefonem, s nějakou aplikací, kterých je na výběr celá řada. A my jsme si tady otevřeli v aplikaci mapu a vidíme, že ta keška je skutečně kousíček od nás, takže to nebude trvat dlouho a můžeme se k ní vypravit, půjdeme za šipkou. Dobře, a vidím tam i počet těch hvězdiček, jak je to obtížné? Kliknu si na ikonku a vidíme obtížnost 1 hvězdička z 5, terén 2 hvězdičky z 5. Takže to zvládne i maminka s kočárkem.
Nádhera, tak já půjdu za vámi po šipce, my máme ale někde ty předměty, jo, tady, které jsme tam chtěli dát, tak pojďme. Scházíme kolem památníku, prolézáme takovým jemným habrovým houštím a blížíme se, máme před sebou pořád na aplikaci kompas. Pojďte mě navigovat, já nejsem tak zkušená. Jdeme za šipkou, míří nám to dobře, teď nám to ukazuje 3 metry, takže teď už to přesnější nebude. Nastává ta chvíle, kdy vypneme displej, přestaneme koukat na displej a začneme koukat okolo sebe a hledat. No, tak já jsem extrémista, abych asi hledala na stromě a stojíme mezi habrovým porostem, poměrně vysokým, zrovna nám přistává letadlo na kbelské letiště tady a u nohy památníku cihlového. Mi řekněte, kam se mám dívat. No, já vám to ukážu, ale my kačeři nemáme rádi, když se úkryty prozrazují. Takže nebudeme říkat úplně všechno detailně, co tady vidíme, aby i ti, co přijdou po nás, si to hledání mohli užít. Já pevně doufám, že než dovysílám, tak vyhledejte, že než dovysíláme, tak tady někdo přijde. Aha, dobře, tak dáváme zvukovou nápovědu, proč ne? A teď jsme se dostali do takové zvláštní plastové trubky a tam skutečně ta krabička je. Takže jestli můžeme, tak to otevřeme. To by mě zajímalo, co máme uvnitř. A vidím logbook. Tak logbook tady máme a máme tady dokonce i CVG. To je něco, o čem jsme ještě nehovořili. To je taková vizitka geokačera. Dřevěné kolečko, kde je jeho nick. A ten zase vy byste měla vyměnit za nějaký CVGčko. Já ho nemám. Tady byl Sláve. A já nemám nic, takže mu nemám co dát. Ale já mám. Takže to vyměníme za to moje. Tady vidíme v logbooku, kdo to byl před námi. Vidíme, že to je navštěvovaná cache. Je v docela dobrém stavu. Jsou tu i nějaké předměty na výměnu. Je tady dokonce i samolepka, která náhodnému nálezci řekne, co našel, že to není krabička pyrotechniky, ale že jde o součást geocachingu. Tady je napsáno začátky rozhlasu, to je přesně to místo, kde jsme, a tady je Kabizdoch, co to znamená? To je přezdívka člověka, který tu cache založil. Říkáme owner. A potom je tam kód té geocache, abyste ji byla schopná třeba v tom systému zpětně potom dohledat. Tak já vás poprosím, Slávku, buďte tak laskav, zapište nás, aby bylo jasné, že jsme tady byli a já zatím vložím do téhle keše, protože pevně doufám, že jeli v této zemi mnoho tisíc aktivních kačerů, takže během toho vysílání ještě dneska někdo přijde. Vkládám tam dárky Radiožurnálu, jeden dárek od Světlušky, snad se to tam vejde. A potom tam vložím travel bag, neboli známku, která má na sobě takového malého brouka, vlaječku České republiky, protože může odcestovat i někam jinam. No, my budeme rádi, když bude cestovat široko daleko po světě. Dali jsme mu cíl, že má cestovat po místech spojených s rozhlasovým vysíláním. Ten travel bag má na sobě, jak jsme říkali, unikátní kód a kdo přijde, tak ho vezme a posune ho do nějaké další keše a my budeme mít radost. Se Slávkem Hoblíkem, členem České asociace geocachingu, jsme doslova před pár minutami v přímém přenosu Radiožurnálu tady od památníku prvního vysílání Československého rozhlasu vyměnili cache. A před minutou tady zastavilo auto. Pojďte k nám, mě jenom zajímá, dobrý den, jenom poprosím přesný jméno. Míra. Míro, vy jste kačer, vy jste přišel pro tu kešku? Ne, já jsem slyšel vaše vysílání a tak bych měl spíš nějaký dotaz. Jestli se organizuje nějaké školení pro tyhle lidi, kteří by potom měli zájem, kteří by mi vysvětlili, jak se to dělá a co si k tomu mám pořídit všechno. No tak to jste úplně na nejlepším místě. Mě ještě nikdo živě do studia se zeptat nepřišel, takže Slavik Hoblík vám to teď velmi ve stručnosti všechno řekne. Zdravím, hezký den přeju. Je to tak, že není žádné oficiální školení, jo? Ale je pár jednoduchých pravidel a my jako Česká asociace geocachingu máme tady právě pro zájemce jako jste vy takové kartičky, které vy si můžete doma prostudovat
a které ukazují některé ty základní věci, na které potřeba si dát pozor. Lovit nenápadně, což my teda dneska neděláme, vyměňovat fér, posílat dál cestovatele, to je ten travel bag, který jsme tam vložili, pomoct autorovi s údržbou, to by byla případně ta výměna logbooku, schovej cache pečlivě na původní místo, hezky to zaloguj na internetu, aby lidi věděli, co se děje, když nenajdeš, dej to vědět, upozorni na nutnost údržby, kdyby ta cache nebyla v dobrém stavu a především v neposlední řadě měj ohled na okolí, chovej se slušně a citlivě. Zaregistrujete se na serveru na webu www.geocaching.com, založíte si svůj hráčský účet a pak se pustíte do hledání kešek, jestli máte chytrý telefon s chytrým telefonem, ale dá se to i bez telefonu, podíváte se na počítači na mapu, případně si vytisknete a vyrazíte do světa. A do konce života máte co dělat. Kolik je těch keší po světě, tak asi? Přes 3 miliony. Tak to se skutečně stihnout nedá. Jeden z našich posluchačů se ptá, jestli existuje něco jako svatý grál geocachingu. Svatý grál geocachingu asi existuje, dalo by se tak říct. Když v roce 2000 založil Dave Ulmer úplně první geocache hned v květnu, hned potom, co americký prezident vypnul umělé rušení signálu GPS. Takže ho zpřesnil vlastně. On ho nespřesnil. On, ten signál je stále stejně přesný, akorát pro nás civilisty do něj byl přidán, řekněme, šum. Takže založili to kešku a po několika letech se podařilo nadšencům najít její úplné zbytky skorodované. Takže máme něco, čemu říkáme original can of beans a jsou to pečlivě zakonzervované zbytky původní rezavé plechovky od fazolí, které jsou uloženy v průhledné schránce a jsou převáženy po světě jako taková relikvie. A my jsme se nepustili rovnou do něčeho velmi těžkého. Aby se třeba nestalo to, co se stalo letos v červnu, že se lidé vydali k nějaké kešce a zcela zbytečně zahynuli v tunelu Botického potoka. Pochopila jsem, že asi začnu jako začátečník s dvěma hvězdičkovými keškami, ale přece jenom, já jsem specialista, ráda se podívám i na místa nedostupná, takže na co si mám dávat pozor? Keší z hlediska terénu, té náročnosti místa a krajiny je veliké spektrum. Můžete lovit na vozíčku, můžete se pro ně vypravit do vysokých hor, na dno přehrady, vysoko na stromy. Pardon, je jedna keš i na ISS, anebo je to fáma? Je. Teda je tam ta keš, není to fáma. A jsou i poměrně hluboko, tuším, že nejhlubší asi 5000 metrů pod hladinou moře, ale tam je to riziko poměrně velké, ale zase se dá předpokládat, že na ISS nebo 5 km pod hladinou moře se vypraví jenom člověk, který má nějakou poměrně dobrou představu o tom, co činí. Je ale potřeba si uvědomit, že i v Čechách se může v horách náhle změnit počasí. Jo, když se vypravuju na vycházku do Stromovky, tak je to něco jiného, než když se vypravím v listopadu do Jizerských hor. Je potřeba se podívat na předpověď počasí, je potřeba se správně obléknout, je prostě potřeba připravit se jako na každý náročnější výlet. Je teplo, vemu si pití, chystá se déšť, vemu si pláštěnku, je to v horách, vemu si pořádné boty, nevypravím se tam v balerínkách. Takže je potřeba k tomu přistupovat rozumně a pak to bude zábava, která vás bude těšit. Užijete si spoustu netradičních zážitků, potkáte zajímavý lidi a dostanete se na místa, která jsou často překvapivě blízko vašeho domova nebo vaší chalupy, o níž jste vůbec netušili. Slávek Hoblík je člen České asociace geocachingu a to je také naše dnešní téma. Slávek Hoblík je člen České asociace geocachingu a ptáte se ho na všechno možné. Dobrý den, píše Vincent. Existuje keška, kterou z jakýchkoliv důvodů raději nechce nikdo najít, takzvaný Černý Petr?
To si myslím, že neexistuje. Jo, protože tu cache vždycky někdo zakládá kvůli tomu, aby na ní lidi přišli. Je třeba složitá, náročná, ale umístují tam kvůli tomu, že chci, aby na ní lidi dorazili. Takže možná jsou cache, které já osobně bych nechtěl najít, protože když si přečtu ty logy, ty zápisy na internetu, tak stane se, že ta cache je třeba umístěná na nějakým nehezkým místě. Občas někdo nemá rozum a založí cache na místě, který vypadá spíš jako skládka. Jo? A tam teda asi nepůjdu, speciálně když chodím třeba s chlapečkem malým, se synem. Jo? Takže to jsou cache, kterým bych se já vyhnul, prostě protože mě nelákají. A teď to vezmeme z druhé strany, právě od těch, kteří ty cache zakládají. Jsou na to nějaká etická pravidla, aby to nebylo na skládce, aby to nebylo životu nebezpečné? Je potřeba si dobře rozmyslet, proč tu cache děláte. Jo? A pokud ta cache se třeba bude tematicky týkat třídění odpadu a toho, že by lidi neměli vyhazovat smetí a zakládat skládky, pak si dovedu představit, že i cache na skládce nebo u skládky může mít svůj smysl. Jo? Takže jako položme si vždycky otázku, proč to děláme, proč tam ty lidi by měli přijít, jestli jim chci něco ukázat nebo je něco naučit. Jo? A co se týče bezpečnosti a nebezpečnosti, to, co mně může připadat nebezpečné, jako třeba potápění, pro někoho je to jenom příjemná víkendová zábava. Já třeba rád lezu na stromy a vysoko na stromy a to přijde někomu jako vysoce riskantní aktivita, ale my to děláme správně, dodržujeme všechna bezpečnostní pravidla, máme to správné vybavení, chováme se citlivě k okolí, takže když my to podnikáme, tak to riskantní a nebezpečné není. Je to o tom člověku, který se tam vypraví. To znamená, že v Česku bude keška i na nějakém nejvyšším stromě. Pravděpodobnost, že jste ji tam dal vy, Slávku, je velmi vysoká. Mě by zajímalo, jak vysoký je ten strom. Jak jsme se bavili před chvílí, my neradi hovoříme veřejně o tom, kde které keše jsou. Ale výšku stromu můžete prozradit. Nejvyšší strom v Čechách má shodou okolností svoji geocache. Já jsem ji tam nedal. Ten strom je vysoký, asi jako Petřínská rozhledna. A ta cache nemá velkou návštěvnost. Chodí tam málo lidí. Bavili jsme se o tom, že v geocachingu má klasifikaci jedna hvězdička jako snadnou, pět hvězdiček je jako ta nejtěžší možná varianta. To znamená, že ve chvíli, kdy se bavíme o takovéhle cache, tak už jsme v kategorii specialista a je to pět hvězdiček. Tak, pět hvězdiček už je vykřičník. Jo? Ten systém je, řekl bych, jednoduchý a geniální v tom, že i když všechno bude napsané v jazyce, kterému já vůbec nerozumím, bude to maďarsky, tak já se pojím na ty hvězdičky a vidím jedna hvězdička, dvě hvězdičky, můžu se tam vypravit. Když tam uvidím čtyři hvězdičky, pět hvězdiček, tak už si dám tu práci a ten text si přeložím. A nebo se tam prostě nevypravím. Slávek Hoblík je dnes hostem Radiožurnálu. Vysíláme pro vás z Gbel na Praze 9. Otázky za malou chvíli přidám, vaše další píšete je na adresu dotazy@rozhlas.cz. Děkuji za ně. Jsme Radiožurnál a vysíláme pro vás dnes z Gbel na Praze 9. Nejsme tady náhodou, je tady keška, kousíček od památníku, který připomíná první vysílání, které se právě odsud odehrálo před 95 lety. Slávek Hoblík je člen České asociace geocachingu a ptáte se ho na všechno možné, tak pojďme rovnou na to. Klára píše, existují nějaké webové stránky, kde se můžu naučit, jak začít s 10letým dítětem, je nějaká doporučená aplikace do mobilu, nestíhám sledovat celý rozhovor. Je to spousta zdrojů na internetu a já bych doporučil možná začít webem kešky.cz. To je přehledné, jsou tam přesně návody, jak začít, jsou tam vysvětlené termíny, takže tam bych začal a vyražte s 10letým dítětem, užijete si velkou zábavu. No a hlavně si myslím, že 10leté dítě brzy ovládne GPSku a všechno možná rychleji než maminka, ale nechceme vás, Kláro, podceňovat. Pojďme na další otázku. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, co musím udělat pro to, abych mohl založit cache? Já bych doporučil nejdřív tak 100 cache najít.
Jo, až budete přesně vědět, jak kešky mají vypadat, co dělá kešku dobrou a zajímavou, tak potom najděte hezké a zajímavé místo a můžu doporučit zase třeba ten stejný web kešky.cz, kde se dozvíte co a jak. Pojďme na další otázku. Vojtěch píše, chtěl jsem se zeptat, už několik let jsem kačer, moc se mi líbilo hledat kešky jen tak ze srandy, cituji doslova, ale od doby, kdy chce člověk plnohodnotně lovit, si musí aplikaci na mobil koupit a já jsem byl velmi zklamán. Už se jedná v dnešní době o klasický výběr peněz, jaký je váš názor? Geocaching je aktivita, která vznikla ze spoda, dělají lidi pro lidi a je ze zásady zcela zdarma. Můžete si některé věci zakoupit, zaplatit, ale spousta aplikací, které je zadarmo, přístup na ten web je zadarmo, nikdo po vás žádné peníze nechce. Takže já ten dotaz úplně nechápu, ale dá se to dělat zadarmo, úplně plnohodnotně. Ale pochopila jsem, že pak existují aplikace, kterou si zaplatím a funguje. Existují i placené aplikace, ale existuje velká spousta aplikací, které jsou zadarmo a konec konců dá se to dělat plnohodnotně i bez aplikace pomocí třeba outdoorové GPS. Zvláštní. Začali jsme vysílat v 9 hodin a 20 minut, jsme obměnili cash a zdá se, že někdo přichází. Já nevím, jestli je to člověk, který... Dobrý den, vy jste přišel pro kešku? Ano, přišel. Můžu se zeptat na vaše křestní jméno? Zdeněk. Zdeňku, v kolik jste nás slyšel, co tady děláme? V 8:30. Pardon, v 9:30. A to vám ta keška za to stojí, že musíte okamžitě přijet a podívat se, co jsme tam dali, nebo jedete náhodou kolem, nebo jak to vzniklo? Ne, já jsem vás chtěl pozdravit, protože celý den jezdím a každý den vás poslouchám a když jsem měl cestu okolo, tak jsem si říkal, že se zastavím. A jste kačer, nebo jste přijel jenom pozdravit? Ne, jsem kačer. Tak my vás necháme dělat to vaše, protože je tady ještě spousta dotazů, tak alespoň k těm posledním z nich. Vandalismus a kešky, jak to je? Dá se nějak zabránit tomu, aby někdo tu schránku úplně zničil? Dá se tomu trochu předcházet tím, že tu keš umístím rozumně na místo, kde nebude zbytečně nápadná, kde třeba nebude provokovat nějaké sousedy. Budu se prostě chovat slušně a ohleduplně nedám jí sousedovi na plot. Ale v každém případě se stává, že kešky jsou ničeny, jako vandalismus je široce rozšířený jev a nevyhýbá se ani geocachingu. Slávek Hoblík byl dneska hostem, zatím náš první kačer, který přišel na naši výzvu, už nastartoval aplikaci, dává se dohledání a vy, pokud se letos v létě dáte dohledání, taky neuděláte chybu. Slávku, děkuji, že jste nás provedl alespoň jako začátečníky geocachingem, ať se vám daří. Děkuji, bylo to příjemné, hezký den přeju. Lucie Výborná z Gbel od památníku prvního rozhlasového vysílání přeje dobrý den, ať se daří i vám.